Tým Realu Madrid nebo tým české reprezentace? To se dozvíme v dnešním videjku, potom zase s každým týmem odehrajeme jednu hat-trick a jedno VSAčko, tak to sleduješ dokonce a zjistíš, který tým je ten lepší. Jako první tu máme tým české reprezentace, který vypadá následovně. Čech v bráně, Coufal napravo, Holeš a Krejčí na stoperech, Jurásek nalevo, Nedvěd a Rosický na krajích, Barák na CM-ku, Hložek a Kalvach na kamkách a Šik, Paťošik na hrotu, který včera zachraňoval Leverkusen. Takže tohle je tým české reprezentace, na Real Madrid se podíváme v další části videjka. Takže teďka s tímhletím českým týmem si jdeme odehrát jednu hetuetku a taky si s ním odehrajeme i jedno to VSAčko. Začal bych asi hetuetkou, akorát mám to na jiných účtech, takže ty ranky tady jsou jiné, což ale by nemělo vadit, protože to ovlivňuji já, jak hraju, ne moji soupeři. No možná oni trošku taky jo, ale to je jedno, 76, 72, 70, to je trošku jakoby rozdíl, ale to nám vůbec nevadí. 18. minuta Patrik Šik 1-0, 43. minuta opět Patrik Šik a je to 2-0 před poločasem. Nádherná střela spoza vápna 58. minuta Patrik Šik 3-0, tady to uvidíme, Paťo se tam rozběh, prochličkoval to mezi třema nebo dvouma. Zaseknul si a spozorovat na to tam hodil na 3-0. Máme 3 minuty do konce zápasu, tohle bude asi poslední šance, kde běží Lukáš Kalvach nebo jaký to má křestní jméno. Hodí to tam fineskou a zvyšuje na finálních 5-0. Mám takovej dojem v 90. minutě, že dává na 5-0, ještě jsem tam nabíhal kdo si se sedmičkou. Asi Aďa Hložek, nevíme kdo to byl, nebo asi víme, ale nevím teďka, ne, tak upravil na finálních 4-0. Já už to tady nechám dohrát od bota, protože to je už zbytečné, protože výsledek to nezmění. Tady máme důkaz, že to skončilo 4-0, což je nádherně. Porazili jsme týpka, co má logo Realu Madrid, takže tady to máme. Jenom abych upřesnil pravidla, tak hraje se na výhry samozřejmě, ale když bude stejně výher, tak se tam pak bude brát skóre. Takže když teďka jsme vyhráli hetku 4-0, a VS ačko prohrajeme třeba 6-3, tak máme skóre. I'm counting. 7-6, takže my si teďka zapneme VS ačko, to si dáme celé, protože tam bude akce pořád, hrajeme opět proti týpkovi, co má logo Real Madrid. Tady uvidíte můj tým v akci, konečně pořádně, na druhém účtě Real Madrid, kecám, Česká republika, vámo Česká repre. Nevadí, jdeme, dobré, jedeme dál, nebudeme to diskutovat. Kubo, Brahim, Golovin, Haremoso, Willian, Kamavinga, Chumaninga, Lukáš Kalvach nebo Václav Kalvach, já nevím, 1-0. Tohle bude asi rychlý, já mám pocit, že na to skóre Real Madrid nebude mít úplně moc velkou šanci, když budou mít lepší tým. Myslím, že mají lepší tým. Nevím to jistě, nespomínám si, každopádně bacha, kámo, Paťošik dává gól. Aďa Hložek to tam vystřelí, napálí to tam 4-0, takže to asi neprohrajeme, 3-6 kámo, to vyhrajeme podle mě třeba 13-0, možná, a ne, to asi spíš ne. Paťošik tady běží, nemůže dát stejný gol jak včera proti Karabachu, protože to bylo po hlavičce, ale teďka kámo, že by tam dal tu hlavičku, ne, hodí tam pravačku do šibenice, takže nádherně. Adam Hložek běží, na druhé straně mu jde kámo, já nevím kdo to je, ukaž to. Neukázal to jméno, ale asi to byl ten Kalvach a každopádně zvýšil na 6-0. Teďka tady běží Rosa a může tam dát na hlavičku Šikovi nebo Hložkovi. Hložan přestřelil bránu, klasika, proto sedí, ne, kecám, mám tě rád, když jsi Spartan. Každopádně fotku s tebou mám a to mi udělalo velkou radost, no ale o tom tu nejsme. Jurásek, kamo, David Jurásek, nebo jak se jmenuješ, sakra, Matěj Jurásek, Adam Hložek, 8-2. Máme posledních 15 sekund do konce. Pája Nedvědu, Paťošik. Crossbar, Paťošik dorážka, tak 9-3. Pak ještě Grejčence, poslední asi, Aďa Hložek zvyšuje na 10-3. A úplně poslední šance, Kalvach, furt nevím kamo, Matěj Kalvach, Lukáš Kalvach, Tomáš Kalvach, 11-3. Takže výsledný skóre tohohle mýho českýho týmu je 15-3. No a tohle je můj tým Realu Madrid, který má o jeden rating míň, ale je dražší o nějakých 10 milionů nebo kolik to je. A ten tým se skládá z Kepy v bráně, se z Lukase Vázquez napravo, na stoperech Eder Militao a Nacho Fernández, nalevo Fran García, napravo Bellingham, na levý záloze Modric, na kamku Brahim Díaz, na levém křídle Vinicius Madafucking Junior, na pravém křídle Rodrigo Gouche,
záchránce a na hrotu nováček, nebo jako nováček téhle sezony, Chose Lu. Což znamená, že my jdeme klasicky do head-to-headky, tady už to bude o dost těžší, protože jak se můžeme podívat, tak tady jsem silver, protože, nebo pro dva spíš dobře, když to máme nazývat takhle, tak jsem pro dvojka. Zkusíme se podívat na oponenta, co nám to hodí. A oponent proti nám je o dost silnější. 13. minuta, bohužel, Luka Modrič se po takové nešťastné dorážce trefuje, nešťastné pro mě. A tudíž je to 1-0 pro soupeře. Těsně před poločasem ve 44. minutě Rodrigo snížil po takovém krásném samostatném úniku, kdy tady běžel od půlky skoro sám. A pak to šajtličkou hezky, jak se tomu nadá, kámo, nevím, šajtličkou, boom, to tam napal, kámo, k tyči a je to srovnáno na 1-1. 52. minuta a gólman soupeře udělal úplně špatnou chybu, úplně blbou chybu, kterou Vini totálně potrestal, dívejte se na to. On úplně totálně mi nahrál, kámo, a Vini s devítkou na zádech to prostě uklidil do pravé dolní tyče, k pravý dolní tyči a je to 2-1, kámo, 40 minut před koncem. Tak tohle by už vůbec nikdo nečekal, kámo. 64. minuta, je tady další gól. Potom, jak Luka Modrič, kámo, utekl skoro z poloviny, čum, tady čtyři hráči ho nejsou schopni dohnat, tam se kam Puyol, nebo kdo to byl položil, je Puyol, a Modrič to tam stejně zakončil, kámo, doleva dolů, takže je to 3-1 v 65. minutě. Tak, máme opět 3 minutky do konce zápasu, nebo teď už jenom vlastně jedna, Jose Lu se tady nedostane, ale Bellingham zkusí vypálit, bohužel to tam neprošlo. Tohle už asi nedám z ničeho gol, Lukáš Puyol neudělá chybu, Vini, bohužel z offsideu, ale aspoň to proměnil, to se cení, i když to bylo po offsideu, bohužel, tak to aspoň proměnil, takže teďka už si myslím, že se nic nestane, můžeme ale zkusit ještě vybojovat balón a uhec, ne, už se nic nestane, takže česká repre vyhrála 4-0 s rozdílem 4 gólů a Real Madrid na to, okolik těžšího měl soupeře, tak to zvládl tenhle zápas 3-1. A rozhodne nám VSAčko. Ve VSAčku budeme čelit, kámo, tomuhle týmečku, nebo jako těmhletěm šancím, což si myslím, že úplně dobře nedopadne, ale držte nám palce, podíváme se rychle v rychlosti, to dává smysl, že jo, rychle v rychlosti na tým, a dáme se ho taky samozřejmě celé. Vini, Griezmann, Dembele, Nkunku, Ramirez, Zidane a další jsem už nestihl. Každopádně mám také malé pochyby, strachy, že to úplně nedáme, Jose Lu se rozběhne, dává to na Rodriga, Rodrigo tam dá gol, dobře, OK. Jako musíme vyhrát jako s fakt velkým rozdílem, jestli chcem dotáhnout tu českou repre. Ale jako když se pak podíváme na ty podmínky a Real nevyhraje tohleto VSAčko, tak stejně jako zahráli hodně dobře, jo. Když si vezmem to, že oni hráli proti těžším týmům, ale zase jsou lepší, no vlastně nejsou, že jo. Oni měli vlastně o jeden horší rating má Real. Vini to napálí, wow, hustá, solidní střelka. Když uhraju remízu, proti takovému týmu, tak budu spokojený, ale nemyslím si, kámo, pochybuju, že bych uhral remízu tady proti tomu týmu, protože ten tým pack, ten týpek má jako fakt velký dobrý tým. Vini, kámo, boom, 3-3, týpek ale nedává, jako nedává ty šance, teďka má ale breakaway. Vini powershota, to jsem nechtěl dát powershotu, bohužel. Jose Lu na Viniho 4-5, bohužel. Chtěl jsem říct 4-4, ale je to 4-5. Brahim, ne, tam se nedostane kam, to je bez šance. Vinicius Junior, boom. Kdybychom aspoň udrželi to plusový skóre, že bychom prohráli v boji jeden gól, tak by to bylo taky dobrý pozitiv. Nebo to třeba dát, že to bude stejný skóre, když prohráme o 2. Ale to bychom museli dát, že jo, něco, když máme 5 sekund do konce. Vini, boom. Je tam, 5-6, je to o jeden. Máme poslední šanci, není to great chance, ale tady se nedostaneme, 5-6 to skončí, nebo 5-7, 5-6, takže jsme si udrželi pozitivní skóre, kámo, 5-6, vyhráli jsme 3-1, což máme 8 a týpek má 7, takže Real Madrid skončil s průměrným nebo s výsledným skórem 8-7. Tak máme tuhle tu challenge úspěšně za sebou, kámo, Real Madrid skončil s průměrným nebo jako s výsledným skóre 8-7, za což Česká republika skončila s výsledkem 14-3, 14-2, něco takového, myslím, nebo 13-2. Je to prostě tak, že Česká republika vyhrála. Každopádně ty mi do komentářů napiš, jestli si přál České repre, nebo si přál Realu Madrid. A jestli to vidíš, takže Real Madrid by měl k ohledu k jejich soupeřům a k horšímu týmu vyhrát stejně tuto challenge, i když na skóre prohrál. Na výhry taky. Ale prostě celkově Real Madrid prohrál, takže mi do komentáře napiš ještě jednou svůj názor,
Měj se hezky, kámo, užívej si jarňáky, pokud máš nebo už si měl, tak si užívej školu, i když to úplně moc nejde. A my se uvidíme další týden zase u něčeho nového. Tak čus!